Jsem bezpečnostní technik BOZP a PO. Nazývám se Antonín Šimela. Antonín Šimela. Jsem rád, že jste všetci přišli na to školení. Včil vám povím o té bezpečnosti a ochraně zdraví při práci a požární ochraně. Bo to je informace určená veřejnosti v zóně havarijního plánování. Jako vám. A vám též tam. Zdroje rizik. A ty rizika teď jsou pro všecky. A potom ty vážné následky z těch velkých havarií. Však to znáte, že? Hlavní zdroj havarijní je Borzotchem, MHZ, SRO. To jsou ty moravské chemické zavody, co jde ten smrad z Mariánských hor přes ty fejdy do vašeho sídliště. Druhý zdroj havarijní, to je OKD, OKK, akciová společnost, a to je ta koksovňa Šverma, tu znáte tež, že? A tam všude jsou ty nebezpečné látky. Amoňák, bo to je špalek, koksarenský plyn a benzol. Benzol, ten je tež koksarenský. Telefon. Šimela, školím. Kůra. Co? Amoňák? Havaria? No, tak to já už jdu. Omluvám se všeckým, ale máme havariu. Jdu za chvíli. Ale musím vás ujistit, že jsme ho fajně zlikvidovali. Pokračujeme školení. Čil vám povím, jak se chovat v případě havarie. Tuž, nepřibližovat se. Havarie. Ukryt se v barakách, ale nie do sklepa, bo tam je to nebezpečné. Uzavřít všechny okna, utěsnit dveře a všecko kolem, aby ty nebezpečné látky nepronikly do vaší kvartiru. Zbytečně netelefonovat, abyste nepřetěžili tu telekomunikační síť. Zůstat a čekat na pokyny hasičů, policie a mě, záchranáře. Pozor, pozor. Vedoucí BOZP a PO Antonín Šimela se okamžitě dostaví na dispečing. Konec. Děkuju. Musím se vám omluvit, ale už zase máme havariu. Ale ještě vás přijdu do školy. Zahovali jsme proti amoňáku a benzolu. Vidíte na zorně, co si všechno musíte obstarat proti tím nebezpečným látkám. V ochraně hlavy, kapuca nebo kukla je fajná. Ochraně očí, potapěcké, lyžařské nebo švajzbrille. Ochraně dýchání, mokrý šnuptychel nebo vata namočená v octě nebo kyselině citronové. Ochraně celého těla je fajná kombinéza. Ochraně pazur, gumové rękawice a ochraně noh, gumové holinky. Pozor, pozor.
Vedoucí BZOP a PO Antonín Šimela se okamžitě dostaví do zóny IZ. Co? Do IZ? Šimela do izolace? Nikdy! Vy chachaři, varami, bestie, já vám dám izolaci, já vás hezky zaizoluju!